Ahoj ve spolek, zdravím a vítám u další informačky ze světa tanků. Máme tu test aktualizace 1.9.1, druhá část. Z těch poznámek nám vyplývá, že se toho zase tolik nezměnilo proti první části, protože se tady jenom opravují nějaké chyby a jsou maličkaté úpravy u A20 sovětského malého týru. Takže v podstatě pokud si chcete cokoliv otestovat, vyzkoušet si nějaké tanky, tak test server je tady pro vás k dispozici. Mimo jiné v datech tohoto test serveru už je kompletní objekt 780, zatím myslím, že s ním ještě jezdit nemůžete, ale o tomhle tanku už jsme tady mluvili a případně na Heatnew si můžete najít nějaký jeho charakteristiky případně vám ještě hodím do popisku a do prvního komentáře, kde je všecko důležitý, nějaký screenshoty přímo ze hry od tohoto tanku, tak ta rusky, ale to vás u obrázku nemusí moc zajímat. Na víkend se nám chystá zkušenostní horečka, takže nějaké zkušenosti navíc, rozděleno podle týru, všecko víte, všecko znáte. Co nás ovšem má zajímat víc, je jeden den prémiovou účtu zdarma za získání 35 000 základních zkušeností, což by se někomu mohlo celkem líbit, třeba mě celkem jo. Na to, že má pršet, tak na tohle možná bude docela čas. v tom test serveru se taky můžete setkat s novou mapou Berlin, která právě od verze 1.9.1 má být přístupná pro klasické náhodné bitvy. Wargaming nám o této mapě vydává článek, který tady budete mít dole v popisku videa. Co je tady docela hodně zajímavý je inspirace reálnýma věcma a to tadyhle dole jsou to ty obrázky s posuvníkem, kde si můžete podívat na nějaké historické fotografie a to, jak vývojáři pojali to samé místo přímo na mapě ve hře. Což je docela podle mě zajímavý, pěkný. Je tady ke konci i nějaký lehký náčet toho, kde, kdo, jak by měl bojovat a samozřejmě soundtrack oficiální, taky si můžete pustit, kterou muziku si vypnete stejně jako vypnutou já. Tak, desáté narozeniny pokračují, ono to bude rozprostřený do docela dlouhé doby. Teď momentálně vyšlo video, poměrně pěkně zpracované, co se dělo v rocích 2013-2014. Takové historické milníky, nějaká data a čísla, takže určitě mrkněte, to video je docela zajímavý, pokud vás to všem zajímá. Pokud odebíráte Twitch Prime, tak termín je prodloužen až do 11. června. To je o tři dny prodlouženo, to je ten balíček s Vincenta Van Gogha hvězdnou oblohou, ke které se tak nelichotivě vyjádřil náš číter Konvalinka. A od pondělka tu máme poslední, teď už opravdu poslední frontovou linii v tomto roce. Čímž se dostane uh, ta expedice do poloviny a budete si moct vybrat za nazbírané bodíky jeden z těchto tanků. Tentokrát už doopravdy, vím, že posledně jsem tady udělal strašnou chybu kolem toho. Uh, takže od pondělka frontovka, linie a velice pravděpodobně objekt 777 v mé garáži někdy v polovině týdne, což je fajn a těším se na to. Uh, jinak, to, že se blíží frontová linie, se pozná taky podle toho, že v prémiovém obchodě přibývá spousta prémiových tanků v různých akcích. Co mě docela zarazilo, takže tam dají uh, Patriota bez Patriotové kamufláže, kterého si můžete zdarma vyjezdit v rekrutačním programu. No, budíš. Když jsme u toho rekrutačního programu, opět připomínám, že nám 26. května začíná další běh a upřesňuju, že tím přidaným tankem navíc, který budete moct získat, je francouzský stíháč Canada South 105 který jsem měl půjčený na 10 bitev z nějakého toho programu Vyskoušete si prémiák za prémiový bonusový kódy a musím říct, že se s ním hrálo docela pohodlně, ale není to vysloveně můj herní styl, protože vyžaduje přeci jenom trošku skrývání, kempení, střelbě na dálku a tak podobně. Na rekrutační účet budete moc nově získat AT15A, ale to většinu lidí moc nezajímá. Takže celkem zajímavá nabídka a myslím, že tenhle premiáček si do své garáže asi v následujících čtyřech měsících vyjezdím. Docela mě to zaujalo, i když to není vysloveně můj šálek kávy. Tak na vrcholku stromu máme ruský lehký tanky, k tomu se pojí samozřejmě slevy a nějaký ty mise. Eee, skladaná optika za spoustu a spoustu bodů poškození odhalováním. Mm, pokud se vám to vyplatí a jezdíte ruský lighty, tak je tady šance. Tak, komerční okénko necháme. Stále můžete sázet na match days na německý fotbal a vytáhnout z toho nějaký styly vyrobenou v Německu, permanentní a stání v garáži. Připomínám, že stále by měla být ve hře ještě možnost vyjezdit si 10 vítězství za Den a tím získat tři bonusové typy navíc k tomu jednomu, který máme momentálně e, každý zdarma. Takže zkuste v jednom dní udělat 10 výher, jestli vám to případně ty tři e, typy navíc dá, a za každý budete mít permanentní kamo, což se docela vyplatí. Na supertestu přibyla celkem zajímavá věc a nebude to úplně milá novina pro majitele italských a ruských tier 10 tanků, protože pokračují v tom velkém globálním balancu, ještě tady k tomu vyjde na Heat News někdy dnes nebo zítra upřesňující článek s přesnějšími daty a tak podobně, ale první nástřel je, že italský zásobníky střední budou mít docela zhoršený dělat. A uvažuje se o tom, že by tady je trošku chyba v tom článku, to se opraví ještě časem, že by už neměli mít možnost, aby namontovali hydraulický nabiják, protože jako zásobníky měli výjimku. Uh, což docela sníží jejich případné poškození za minutu. Uh, protože hmm, přeci jenom, co si budeme povídat, uh, ty italové ty zásobníky jsou docela dost silný. Není to milý, ale asi to jde chápat. Doufám, že to nepřestřelí nějak moc a stále budou ty tanky hratelný. A druhým nerfem je 430, respektive 430 účko, kde se tež sáhlo trochu na dělo a u něj i trochu na pancíř, a to jmenovitě na těch kopulkách. Není to zas tak úplně extra nerf, nebudou úplně papírový, přece 278 respektive 274 mm je pořád pořádná porce pancíře, nicméně už to nebude těch 300 plus minus. Uh, co si budeme povídat, to účko to asi trošku potřebuje a tohle ho zas tak moc nezmrzačí. Už to plánovali dlouho, tak na to asi budeme muset kejvnout. Konečně uvidíme, jestli tyhle změny opravdu přijdou na herní server, protože samozřejmě to super test a všecko se může měnit. Každopádně odkaz na článek budete mít dole v popisku videa v datech aktualizace, respektive datech hry, máme nový kamuflážní styl a neříkám to moc úplně nadšeně, protože je to další splácaninka. Uh, už jsme o ní mluvili, tuším posledně, ne, o tomhle ještě ne, je to styl, který se týká současné virové situace a to styl Stay Home, ale já zůstaňte doma, měl by mít dvě různé varianty, které se liší jenom tím, že tenhle nápis je buď v ruštině v azbuce, anebo v angličtině v latince. Tadyhle si můžete proklikat, jak to celý vypadá. No, Je to nehistorický samozřejmě a nevíme zatím, jak půjde získat, jestli bude darovací kód, nebo jestli se bude prodávat za bony, za kredity, no, za goldy. Zatím se ještě neví zcela jistě. Každopádně technická cena je 750 goldů a to se pravděpodobně ještě změní. Pokud vás to zajímá, proklikejte si. Pro dlouhé Teď už jarní až skoro letní večery. Pro modeláře tady máme jeden odkaz na papírovou skládanku tohoto příliš u mě nepopulárního stroje. Takže pokud se nudíte a máte doma barevnou tiskárnu, můžete si poskládat doma papírovou artinku a pak ji třeba upálit nebo tak něco. V letadílkách je opět nějaká možnost získat zajímavé věcičky, tři bedny zásob. Můžou ale nemusí obsahovat nějaké goldíky, případně prémiové dny, které se vám připíšou i do tanků. Mise je docela dlouhá, 100 000 osobních bodů, nevím, jestli se úplně vyplatí. A Každopádně, pokud zoufale toužíte po nějakém tom goldu a momentálně nemáte žádnou jinou možnost, jak ho získat, tak tohle je možná cesta, pokud budete mít štěstí a padnou vám zrovna z toho goldíky. Tak, jeden obrázek jsem pro vás našel, právě týkající se toho Twitch Prime kamuflážního setu Hvězdná obloha od Vincenta van Gogha. A teď porce videí. superkravaták vydal reedici extra jeho seriálu Největších smrdů. Pod tím videem se rozproudila docela dost divoká debata, která navázala na to, co už bylo řečeno předtím, když to vyšlo to video poprvé, tady to je upravené teď momentálně, takže můžete když tak do diskuze přispět. A od toho samého autora je tu dost pěkná recenze na Strivagen 74, Tier 6 Švéda, vedko, s kterou plně souhlasím a taky už jsem si vyjezdil na tady ten stroj třetí značek, takže ano, vím o čem ten člověk mluví a je to fajn. Pak tady mám samozřejmě to video těch 10 let, taky bude odkaz dole a sestři, sestři, sestřihy. Zajímavý momenty, jeden od Just For LoLs, jeden od Zekina a pak tady máme od Artiošku, jo, ano. A ve finále tu mám ještě od Urody, což je série, kterou kdysi dávno dělal jiný ruský youtuber, teďko to převzal od Fan. uh tady asi budete potřebovat možná maličko základní znalost ruštiny nebo aspoň koukat na obrázky. Jedná se o, řekněme, nejméně schopné hráče na náhodných bitvách a to, co dokážou v té hře vykouzlit. Tak doufám, že u vás vykouzlí úsměv. To je ode mě vážní přátelé. Vše, mějte se krásně. Když tam prsknete nějaký like, určitě to tady způsobí nějakou podporu, sdílení a tak dále. Děkuji za to, děkuji vám za přízeň, mějte se krásně, hrajte si zatím, pápa. Pá.